všechny diváky, já jsem Dikry X a poprvé mě vidíte bez šáku, protože tady máme první na začátek super challenge. Mám tady šťávu, úplně samotnou šťávu a skleničku, do které to naliju. Možná si myslíte, že to je opravdu lehký challenge, ale opak je pravdou, protože ta šťáva je hodně, ale hodně sladká. A budu to muset vypít opravdu celé. No, teď jsem chtěl vyzkoušet tohle, ale chvíličku tam asi jaksi nepasuje, takže na zdraví. Držte mi palce, protože mě se do toho moc nechce. Sladký. Kurva. To ty kráso. Musel jsem si pro vodu, jinak. Počkej, jsem se to pouštěl. A to musím dát. Pro fanoušky všechno. Kurva. Promiňte za sprosté slovo. Ty vole. No to za sebou. Musím jít pro vodu. Pořádně se ještě napít, protože to je úplně příšerný. Takže zatím zdravím všechny diváky, tentokrát u konce tohoto videa. Takže zdar!